Ahoj, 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 zdraví vás Krafák u dalšího Robot Squad simulátoru. A posledně jsme zachraňovali zlato z dolů a dneska si odemkneme novýho bota. Máme už tohodle, máme spáje a teď si odemkneme tadyhle drona. A přikoupíme si do něj manipulační zařízení. Tak. Tím jsme utratili všechny svoje peníze. Téměř. Výcviková mise 4. Používání dronu, robotu dron, létání, manipulace s objekty, ochrana před větrem. Ochrana před větrem, wow. V této misi se naučíte ovládat robot dron. Překonejte všechny překážky. A dostaňte se do výstupní zóny. Ano. Takže, VSAD. Jo, a takhle se lítá nahoru. A jak se lítá dolů? Jo, a druhou myší zase dolů. Takže se ovládá myší nahoru a dolů. A VSAD se ovládá směr. Wow, ok, reaguje asi jako, tyjo, co je jediný blbý, takže vy vlastně, když točíte s kamerou, tak rázem netušíte, kde je předek, tohle je předek, jo, jo, středním tlačítkem vycentruju se na to. Možná, že s tímhle bude lepší lítat takhle se zamčenou kamerou, abych s ním zbytečně si neotáčel s kamerou. Jo, anebo jo, jasně. Au. Docela jsem si poškodil. Cože? Támhle to jsou jako větráky, přes který se nedostanu, jo. Ale tak to mě fakt zajímá, co se stane, když tam poletím. Vrací mě to. Oh, klesej, kamaráde. Dobře, takže nebezpečný nepřátelský větráky, kterým se musíme vyhnout. Jo, jinak on umí svítit. Doufám, že to nejsou nějaký lasery, přes který mě vybouchnou, když tam vletím. Manipulační zařízení. Robot dron je vybaven manipulačním zařízením. To lze využít k přenášení různých objektů. Zkuste přenést bedny do odpovídajících kontejnerů. Takže mám manipulační zařízení G. Já asi musím klesnout dostatečně beníčce, aby se mi to aktivovalo, to manipulační zařízení. Aha. Sem to mám umístit.
Okej. Co mám tady? A další bednička, kterou mám nabrat. To je napínavý, panečku, tato výsuká mise je docela už náročná, to je s tím robotem jako není už jako úplně lehký, kam to mám odvést? Oh, tamhle tudy, no to si děláš srandu. Pozor, pozor, soustřeď se. Ne, ztratili jsme bedničku. Couvej. Klesej. Stoupej. Co děláš? Lol. Doufám, že nebudu muset dopravovat někdy něco, co bude cenný nebo křehký, protože evidentně to mi neudělá dobře. Ne, ztratili jsme zase bednu. Wow. Wow. Tak tohle mi s tímhletím botem mi to opravdu nejde. Tady to bude chtít asi mnohem větší trénink. No tak, klesni a vem to. To si děláš srandu? Proč se to pustil? Ten bot. Jako vážně s tímhle botem nedám ani výcvikovou misi, jo. Tak to je hodně špatný. No tak... Hele, musíme pro bedničku. Klesej. Tak. Stoupni. Otoč se. No a normálně tím proleď. Tak. Žádný problém přece, ne? Tak neblbni. Konec. Nejsem si jistý, jestli chci s tímhle botem jít i do další mise. 7 minut výcviková mise, no tak to je teda katastrofa. Nehoda vrtulníku. Najděte vrtulník, odhalte příčiny nehody. Hra došlo k nehodě vojenského vrtulníku. V horách. Pravděpodobný výskyt vraku je v této oblasti. Dostaňte se tam a zjistěte, zda je někdo z posádky nehodu přežil. Oh, já mám maskovaný vojenský vojenský ten. Ty kráso. Teď asi pracujeme pro pravý vojenský profesionály. Tam něco bliká. To mám asi vyfotit, co?
Jo. To vyžaduje to dost přesnou fotografii teda. Tohle je část vrtulníku, musíte hledat dál, označíme vám novou oblast hledání. Jasný. Nová oblast hledání je tamhle. Letíme. Jak mám ty okraje kamery takový namrzlý, jakoby. To je zajímavý. To znamená, tady je ten, jak to tady rychle profukuje, to je jako vítr, že když tam vletím, tak mě to odnese. Nezdá se. Ale, jo, zdá se. Wow! Ty kráso, poškození jako krása. Aj! Ne, jsme neovladatelní. Ty kráso, robot zničen. Tak počkej, dostaneme se níž. Snad když tady poletím nízko, tak tam ten vítr nebude. Tady mám nějakou vyznačenou oblast. A tady teda nic nevidím. Jo, aha, on mě to vede někam dál. Asi tudy, co? Jo. Nerážej tolik, nebo si to zničíš, toho bota. Jsem tady. Halo. Halo, halo. Dejte mi další ten. Už. Musíte přeletět na druhou stranu, to kvůli sněhové bouři nebude nic snadného. Využijte potrubí jako úkrytu před porivy větru. No, já bych ho využil, ale jak se do ní mám dostat? Myslím, že si mám otevřít ty dveře, abych mohl vlézt do té trubky? Nebo jak to myslí s tím využitím toho potrubí? Jo, že se mám schovat za něj. Nebo mezi něj. Vyleď trošku vejš. Ne. Klesej, kamaráde. Tak, dobrý. Tak a tady jsme trochu chráněný, ale musíme udržovat dobrou letovou hladinu. Tam venku zuří bouřka. Ne! Wow. Neovládá se úplně nejlíp. Dobrý, jsme na druhé straně, víceméně. Teda více či méně. Au. Au. Ty kráso, ten se mele. Spíš než bych stoupal, tak to odrážím od skal. Tak, tady se můžu letět volně. A letíme se kouknout na další označené místo. Támhle, hele, támhle. Tenhle díl vrtulníku vypadá podezřele stejně jako ten první. Ne, není. Dobře. Tak, naštelujeme. Aby si mohl udělat fotku.
tak to nevím. Tak to, jo, hele, takhle, dobrý. Část vrtulníku je fotografovaná, ok. Kam mě posílej teď? Tady. Tak tam už to snad bude normální cesta k tomuhle místu. A tam něco leží, nějaký kus drátu, nebo co to je. Nějaká tyč prapodivná. Hele, tam to bylo to místo, z kterého se to dá vyfotit. No tak. Nezlob. Dobrý. Tady předpokládám, že se to nepůjde tady přeletět, takže bude lepší letět trošku ze strany. Na ten bod. Au. Tak, klid. Ne, dobrý, je to v pohodě přístupný. Počkej, já jsem to přeletěl. Kde to je? Tadyhle. A, jaký velký kusanec je tady. Tohle nemám teda ponětí, jak vyfotit. Tak počkej, zkusíme k tomu naletět z druhé strany. Tak, co takhle? Jo. Tak. Kolik ještě mě budete nutit fotit součástek do vrtulníku? Tamhle je další, musím se úplně otočit. Přibliž se. Čekaj, z jaký strany to vyfotíme? Asi tady odtaď, ne? To bude nejlepší. Jo. Ne. Ty jo. Dobrý. Dobrý. Tady za tím kopečkem. A myslím, že jsem našel celý zbytek. Co pak je to za vrtulník? To je MIčko, ne? Že to je MI? MI24? Možná, nebo nějaký velmi podobný. Chlapci, jak to mám vyfotit asi?
Větší blízka. Větší dálky. Tady, aha. Tady něco nehraje. Najděte kufřík, který vrtulník převážel. Máme najít kufřík, který vrtulník převážel. Jak najdu kufřík? Tady si z mě srandu. Hele, tadyhle je ta herní kartička. A nevím, jak ji vyfotit. Ne. Se neumím naklonit. Se přepnul do Windowsu. Nevím, jak se... No, tak já si ze mě srandu. Ne. Hej! Hele! Dobrý. Herní krabička, to je skvělý, ale já mám najít nějaký kufřík. Najděte kufřík a vyfotografujte ho. Najděte kufřík. Bude někde tady v té oblasti. Nebo zase něco si nevšímám něčeho na mapě, čeho bych si měl všimnout. Jako třeba, že někdy mi dali nějaký tajemný záhadný bod, kterým mám doletět a vyfotit ho. Čo? Aňo? Nebo nie? Nevypadá to. Takže hledáme kufřík tady u vraku vrtulníku. Au. To mohlo být, nestačilo by vyfotit ty dvířka, tyhle ty. Asi ne, co? Já jestli tu kameru se dá hýbat nahoru a dolů? Oho, to jsem předtím neviděl. Co tady? Není tam někde vidět? Kufírek? Co tady pod tím vrakem takhle? Je mi líto, ale absolutně netuším. Absolutně netuším, kde tu věc hledat. Dá se může, když... Aha, dobře. Takže je tady. Fajn.
teď už se to na obyčejnou hodinu nevypadá, připravovaná zasekla je pryč. Sledujte stopy pneumatik a zjistěte, co se stalo. Sledujte stopy pneumatik, fajn. Tamhle se evidentně vyboural nějaký nákladák. Tady ty stopy jdou sem. Tak. Kam až vedou? Tamhle jsou nějaký dva lidi. Operace letíme vejš, ať nás nestřelej. Pozor, cesta je hlídaná ozbrojenci, vraťte se na základu, musíme naplánovat další postup. Oh yes! 5000 peněz, výcviková mise 8. Submarine, další mise je podvodní mise. Takže ale tu si necháme až zase na příště, protože to je poslední robot, který se nám odemkne, je podvodní robot. Takže a tím už budeme mít otevřený úplně všechno. A budu si ještě do toho robota muset dokoupit vrták a reproduktor. Wow. To budeme asi odposlouchávat někoho v ponorce. Dobře, to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Uvidíme se u dalších videí. Mějte se strašně moc hezky. Užijte si života. A ahoj.